si představ, že tohle ti udělá Turek, vole, v kebabu. Ani hovno. Já jo. Salát, jo, jo. A trošku kukuřice. Jo. Teď to užívá ten kebab. Maso. Hrom. Hoši. Ano, vevci tady svítil opět sbírat bordel. A uděj! To je děv. Ty jsi tam zapnul random entitu? Ty jsi tam zapnul random... Já to slyšel! Co tady je? Maria Platano. Vzadu, tam vprava na schodech. Jo, dobrý. Dole, dole! A vypadá to, že bude u vás. Je nahoře. Zendy, mluv. Hmm? Tenhle neslyší, tenhle vidí. Tenhle neslyší, tenhle vidí? Jo. Takže my můžeme mluvit. Jo. A vypadá to, že jo. Tak já to jdu otestovat. OK, já to jdu zkusit. Ty vole, asi jo, asi jenom vidí. No, jo, to je na druhé straně pod schodem. Je u pravých schodů. On jde opatroníš, vidět jak chodí. Zde dál? Hele, tady je klíč na kola ještě. Jo, takže ty jsi u schodu teďka. Zde je teďka u mě. Jsem teď vlastně. U pravých schodů, hele. On jde vidět jak chodí, teďka je jakoby nahoře uprostřed. Jo, jenom vidí. Tak jenom vidí. Je u schodu pravejch. Nahoře uprostřed, teďka je u pravejch schodů. Běží za mnou. Jde po pravejch dolů. A jde přímo za mnou! Je dole. Je dole, je dole. Je dole u pravých schodů, jde do prostřed. Pravá třída. Otáčí se. On byl dole? A jde zpátky. Je dole. Ano, je dole a jde k pravým schodům. Jo, jde. Yes. Je uprostřed v té místnosti. Dole. Říkaj dole. Dole v té prostřední místnosti. Jde zase k pravým schodům. Mám dva plenky a mám dva medkidy, co s těma? No, když neumřem, tak medkidy jsou na hovno a jinak potřebujeme jít tamhle do té místnosti a plenky jsou vlastně taky na hovno, protože jsou v té místnosti. Zdrý! A kurva! No, oběhnem ho. Oběhnem ho. Dám, já bych řík, že nás ztratil. Bacha, bacha! No, my je potřebujeme dát do té místnosti. Levý schody. Levý schody. No, tady. Kam dát plenky? No, pojď ho tam hodit. Tady na ten punk. Bacha na ty dveře, ať tě z nich nevidí. Vidí tam. A tady to je jednoduchý, tady to můžeš obehnout. Počkej, je v té prostřední dolní místnosti a jde levý schody. Jo, takže teďka musíme nahoru. Hore? Můžeme zdrhnout. Jo, jo. Tady je, nahoře. Dobrý, můžem. Jo, nahoru. Jo. Takže nakonec... No, jakoby tady doprostřed, že jo? Jo, tady. Yes. Já jsem si z vás prdel, bylo to na easy. Aha. Jsi říkal, že to je nějaký easy, ale... Takže proto na... Aha. Ty vole, tak ale neslyší i tak, ne? Na easy nás prej nemůže slyšet. Nejsem si právě jistý. Co nejlepší hacknutí, jo? To je na hovno. Jako nejlepší hacknutí? Jo, fakt nejlepší. Hejo, co to tady vyrojil vůle? Baba boj. Kam Alex tady předtím zasral, ty vole. Sorry, no. Počkej, já zkusím ASMR pro autíčkáře. To byl basovej. Kamo, půjdeme na něj s tímhle, prostě. Výběr z efektů zvuků prdů. Ježišmarja, ty vole. Standardní každodenní prd. dolar, počkej. Ježišmarja. Oh. Ježiš, já tam naháněl, vole. Jo. Tady někdo jde PD2. Co to? Už to je pobroutel. Bych chtěl, jo? A ven jsme reálně tady udělali parkour, aby mohl. Abych se už nedostal ven, vole. Já jsem v kleci, k***a, uhněte mi, piču, ahoj. Počkej. Tak nic. Počkej, já za tebou. Randomáky, vole, a penikorovou obtížnost. Cože? Takže víte, co bude prdel? Ne, není. Hluchoň. Je hluchá? Ne. Kdo seš? Ty seš pič! Kokot, vole, kokot. Bajo jo. To je kokot! No to prostě v instatě ví, kde seš, ty vole. Dodo! My jsme všichni mrtví vedle sebe. Tupíč! Já jdu do druhého patra. Ne! A jej, ona to bude ta ženská. Attenzione! Já jsem se seknul. Jo, propad se s vejtahem. Kurva. Haló, pomoc. Poslední patro, haló. Pomož mi, ty dítě. Já jsem v hajzlu. Hej, ona o mě neví. Nevím, aktuálně po tom, co tě probugnul ten vejtah, tak jsem se cítil nějak takhle. Jo, už jde. A, už jde? Jde. Někdy jde. Že může na mě to? Ne. Ona na mě nemůže. Kamá, nevím co s tím. Musím vypnout hru.